Dobrý den, moje jméno je Ondřej Pilch, rád bych vám představil své další dva kolegy, kolegu Vlastíka Tůmu, ten je tady, a kolegu Klenota. Jo, ten je tady vlevo. Dobrý den, právě se nacházíme v Jihočeském kraji, v malebné obci jménem Volary, která čítá přes 3000 obyvatel. Toto město je významné především tím, že tudy procházel pochod smrti v roce 1945. Zde můžete vidět památku. A právě v blízkosti tohoto památníku se nachází zanedbané dopravní hřiště, které jsme se rozhodli v našem projektu revitalizovat. Jak vidíte, po dlouholetém užívání toto hřiště již neodpovídá ideálnímu stavu a je zde potřeba udělat mnoho úprav. Výhodou je, že se toto dopravní hřiště nachází v blízkosti základní školy. Vzniká zde i možnost pořádání bezpečnostně výukových kurzů Policie České republiky. A také vhodné pro mimoškolní aktivity.